Návrat jednoznačného šampiona domů do Ostravy, do nejtvrdšího města republiky. David Růžový Panter Kozma s 5 titulovými obhajobami. A v té šesté bude čelit dost možná nejzáludnější výzvě vůbec. Muži, který poslal k zemi Porároše, Bryčeka a Andreje Kalašníka. Kajku Britovi. V boji o uvolněný titul pérové váhy uvidíme souboj dvou supertalentů. O pás šampiona si to gruzínská senzace a dvojka váhy Maté Sanikidze rozdá s trojkou a cílevědomým domácím borcem Jakubem Čimpem Tichotou. Nastoupuje nová dynastie Tichotu a já budu novej šampion Octagonu. Chybět nebude ani dlouho očekávaný návrat Gábora Bísta Borároše. A našlapanou kartu doplní domácí borci jako vítěz bitvy o Ostravu Baba Jaga Mikulášek, Jan Široký nebo Matěj Kuzmík. Oktagon 37. 3.12. v Ostravě. Lístky k dostání v síti Ticketportál.